tam se ty nemotří. Na tom midu, až tam začnou ze začátku z nebe padat ty infernálové. No. Tam jenom, který jsou moji? Který jsou čí? Jo, Frontier. Takhle, jasně. Já zrovna nemrtvý mám. Dobrý, já ne. Já nevím, co mám vypadá, protože mám orky. A něco stavěte nemrtvé úplně. Kvůli, nevím. Kvůli je Infernal Juggernauty asi. Hele. Zatím nemrtvý ten začátek je celkem na hovno. Pohodím z boku. Tohle by byla sranda. To jsi začala, to jsem skoro nestihl. Já jdu pod nikomu, super. Počkej, nikomu? Nic nepostavil. Aha, to bylo rychlý. Jdeš postavit, no, máš na to čas omezený. Dobrá, věděl, že nikomu proti jdeš, když ten jsou všichni hráči. Ani ten Friday vypadá to, že nepostavil. Akce bonus, ale tam nebudu zřít než Kenwa. Jo, ta heal se asi hodně dlouho nezabil. Bude furt healovat. Ten druhý je strašně výdržný, ale neumlátí tě. Neumlátí, no. A jako bude to trvat dlouho, než ho zabiju, takže se tím pomlátí, tak tam přijde za hodinu asi. Já jsem se postihnul postavit všechno. Ale kdyby měl Huntressko, tak mě zabije podle mě. To je tak nejde. Len jedou dozad, to není fail. Ahoj Saurone. Ty špiš, tě nechci. Ale já tě chci. Sorry, že jsem ho nezastavil. Ty jsi bombat s ty jsou zajímavější. No, to jenom dva lidi. Pak jsi mi vyžral to, ty mám nahitovaný. Heizla. Nebo on vyžral nejen jeho, ale i tebe. Jo no. Že vás oba vyžral. Vyžral ten mid. Vyžral všechny. To je šikana, paží mě dozad. Naštěstí Warden už nemá manu. A teď no, teď přišel no. Mika. Proč jim to umlátíš ty Miko, ty tam nic nemáš. Nevím. Všechno tu manu použila, aby vyžrala všechno Sauronovi. No, jo. Mě všechno vyžrali. Nevíš co OP rasu? Počkej, Andedi jsou nevíte OP? Andedi jsou OP. Já myslím, že orkové jsou OP. Orkové jsou... Pokud za ně umíš, protože jak jsem dokázal, ne vždycky jsou OP. Andedi jsou brutálně OP, když za ně umíš. Orkové jsou OP vždycky. Jo, no. Myslím, že Taureny a jsi OP. No, Taureny, Spiritring, Bloodlust a Swagchera, nemusíš nic stavat. Možná mě ještě zabije s těma trentama, no, to asi jo. Obrně dlouho, mají hodně životu, obě naše jednotky a málo damage. No, dobrý, to tě ujebu. Nejdeš, no. Konečně jsem poprvé v životě vyhrál i round 1. No. Nemáš záč. Jo, díky. Jo, doza, tak možná bych to ještě aj dal. Ale nestěžuji. A ne. Ale Chynila má nevíc, jsem získal bonus na midu. Chynila má celkem dost. Jako radši bych byl první co prohraje na tom midu, ale získal bych ten bonus radši. Nejlepší. Ten bonus se hodí. To dej tomu. A ty mě koukej nesklamat. Upgrade complete. Uvidím, jak to půjde tohle. Já má furt nulu. Počka, ten Friday má 180 hell. No ano, a na to, že nic nepodstavuje. Z toho je vyhlal 10, třeba to nějaká propracovaná strategie. Jo. Tří prachy. Čau Saurone. Ahoj. Třeba to strategie nenafidit oponenta, no. Kupněte ho. No tak flank jsem prohrál. A jo, to asi ono. Já jsem zapomněl dát na flank. A front vyhráš, no, bohužel.
Pokud ten Samuel se neostačí. Vidím to tak, že zasadím lesy, pojedu jenom stromovce, spálně jak to dopadne. Ani nemám moc damage, oni jsou tanky, ale nemám moc damage. To nevadí. Po nic moc go ahead. Zasadím tady takový lesy, že by se z toho orkové jenom pomátli. Takhle taky musí vzít potaz to, že to hraju poprvý. A sedím, že má nahráno 180 her, když to tady nikdo nehraje na StarCrafty. Hraje proti botu. To bude stačit prostě spamovat stavujeny na to nějaký ty buffeho, já seš... Hraje proti botům, že má tolik her, protože to nikdo nehraje, když to zaučíš tetky, to mě nikdo nepřipojí, tak jeden člověk. No, on už je můj. Čaaaač. To divím, actually. Že někdo může mít tolik her. Ty chlavičky, pojďte se. To je ze spoda. Ejchy. Ono taky by pomohlo, kdyby ty tví footmeni neměli ten defend. Oni pak od těch trollů nedostávali nic. Proč mi to nemá se rozát? Ještě do toho druida. Ne, ten druid jde do teba. Ale to zase no. Sauron má celkem hodně nahraváno. Já jsem otačil! Zaorky je dobrý Baitrider na multishots, upgradeem i poison. Jo, ten byl dobrý, no já si ho stavil předtím. Tohle to bude možná ještě zajímavý. No dělej, sej mi toho druida, tě můžu zabít. To bude Eichy, no. Já se nedám, ale bonusík ještě chci. Tady je Fitch. Že mi lepší ten poison trend oproti klasickému trendovi. Má stejný staty. Bohází acid bombu. Ha? Acid bombu, jo. Já tady jsem něco to dělá, protože já sám nevím, co to dělá. Hm. Jasně no. Víc si nekromancerů to bude chtít asi, no. Víc si nekromancerů bude lepších. To prodal také mi to hovno. Jo, prostě víc si nekromancerů. Tak. Jako ještě tady obranu dopředu a tohle upgradenu. Jo, těch nekromancerů spawnu jenom dva, jo, aha. Jo, pozor, Friday něco postavil. Čekal, že bude víc. Já mě tady do zad, kluci na figure. Asi tě zabil kvůli hady přes flank. Já vím. Já vždycky za tu menu tam dát něco na ten flank. Jasně no. Až mám nekromancery, teď už tady bude samonování spousty jednotek. Mě, proč se mi tak pomalu regeneruje ta energie? Akorát nechápu, proč Ancient Warrior udělal se Warcraft jednotkama ve Starcraftu. Tomu nerozumím. Protože může. Jo, no, asi ono. Když Mika jeho summon. A existuje něco jako byla tournament se Starcraft jednotkama? Ve Starcraftu? To bych si zahrál taky. Zase na minu bude můj, ale to je tak asi tak nějak všechno. Bude no, to máš to najít, ale tam rychle hrozně. Jako první. No, že nepůjdeš po mně, tak půjdeš no. Máme ty halauty, což jsem říkal jenom několikrát, já vím, že máš halauty. To mě trošku upálí. Ale nevím proč je mapa s Warcraftíma jednotkama ve Starcraft, když může mít se Starcraftíma jednotkama. Doleva, doleva, hoši, doleva! Půjde po mně. To je z rasismus. Jo. A pojď všichni do mě. Bude stojíš přímo uprostřed celého konfliktu. A jsi nejslabší. To bylo hnusný, ten gamebank ze všech stran. Sám jsi do něj vlezl. Tauro, já ty jednotky nehovádám. Nechtěl gamebanknout čarodějky. To se vyhraje i ty, jo. To není možný.
A přijde, všechno vyklepe ze zadu Echi a úplně vyhraje. No jo, no, master flanker. Jo. Mika takže v temných kuličkách na něj, jo. Nebo přijde ze zadu a vyklepe ti půlky. Jo. Je takový největší bonus. No ten bonus na midu je celkem dost klíčovej, no. Já jsem rád, že mám nějaký bonus. To je celkem dost dobré získat ten bonus na midu. Já to nemám. Doom, nebo Anime Dead. Anime Dead. What does the shadow will? The dead shall serve. Dal jsem s tím nekromancerům větší hápka a armory, takže si myslím, že to bude celkem... je dobrý na jejich údržbu. Ale na tom flanku jsem taky celkem zanedbal teďka ten flank. Já tam nic nemám. Já jsem tam dal jednu. Ale si postavím ještě další jednotku. Já jsem tam dal aspoň zdržení. Tak rozumím proti Zauronixovi, no. A tam má jsem jenom Rangedy, vol. Zauronix tam má jenom Rangedy. Mu vyklepu celkem snadno. A ti Taurini jsou nepříjemní. My celkem plošní můj armádu. Jo, tady jednotka má lifesteal. OK, myslím, že jsem mu nevyklepal vůbec nic. Když se Auronix jsem porazil. Protože má spam jednotek. Ten Friday něco hulí. To je podle mě jinak možný. On má lifesteal ten Tauren dokonce. Jaký Tauren? Ne, ten plošňák ještě tam dal poslední. To je toho mo. Ten Sauronixův Tauren. OK, já myslím, že jsem mu tohle kolo nezabil vůbec nic. Mu Friday, ale. Jo. Myslím jako, že těch 180... Ne, proč jiný někdo má se ty první... Prý, ale dobrý. Ať ti to vyšlo. Ale do tě se mě asi dá vyseká. Jak to, že nebudu vůbec v Obsidian Statue fungovat? Na Obsidian Statue jsem ještě neměl prachy, že jo, taky, ale... Jak to, že měl lifesteal předtím? Ale to třeba fakt dobrá taktika, upkovat první kolo. Tak na to nemám prachy, že jo? A vidíš, že by měli 0 many, teď oni furt mají manu. Oni nevyplitovali svoji manu, teď to ještě stačí. Ty nepotřebuji obsidian statue. Jim to stačí ta mana. Mactridon nebo Manoroth má Doom, já už nevím. Ta Manorota. Ten jsem jistý, který z nich to zase má. Tak tenhle to není, no. Jak je to ten druhej? Je to Mactridon. Nebo to nemůžu prostě napsaný, který z nich to má, protože musím zkoumat. Škoda, že nemůžu ty jednotky přesouvat. Nemůžeš, no. Bohužel. Je Sauron tady. Ne, jak to, že mám dva ty samury na jednu? Uhýluješ asi, no.
Bohužel jsem postavil špatnýho. Jsem měl postavit Mactridona, ne Manorota. Ještě, že to není jako skutečný těch patů na mentu, že se ty kostlivci množejí. Jo, se to množí zabít jenom. A bohužel ten flank je na hovno, vždycky půlka se rozhodne jít zpátky místo, aby šel do flanku. Nechápu. To celku tupí. To ono. Z nějakýho důvodu se mezi jednoho stalo i tři? Já ho nemůžu zabít toho Lancera. Už nemůžeš mít kostlivce, ne? Proč ten Lancer je tak nezabitelný? Podívej na jeho armor. Nebo těch, anebo těch paladinů, kolik mají armor, oni mají 30 armorů. Bych to vzal? Devotion aura. Devotion aura a plus jsem dostal dvakrát item Ring of Protection plus 12 armorů. Ty tvoji kostivci mají kolik? 12 damage. No. Ty ten damage prostě nedává, víš? Jasně no. Já nevím, jak to funguje ve Starcraftu, ale myslím, že to funguje tak, že jeden armor redukuje jeden damage, nebo jak? A, jo, jo, přesně tak, jeden armor neguje jeden damage. Jo, takže ty kostivci mají celých 0 damage. No to ne, jeden damage musí vždycky dávat. Dobře, tak dává jeden damage a působí všechno plošně healuje, takže. Je tak. Takhle to funguje, jo. To taky nám ty armory dám potom teda těm. Jako, máš tu infernála. Jo, jo. Už ne. Ten má tě se spawnu takhle a ne tam na tom fightu. Infernála? To je všechno? Dám infernála. Ještě musíš porazit Friday. On ten jeden necromancer zabil tu čau, několik tady byl infernál. Mám infernály? Jo, měl jsem infernála, hodil ho na mě. Jo, nemám, ne. Ty ten, ne, měl jsem tam infernála. Ty pan Orton má infernála. A proč tam byl infernál? Nevím. Jo, ale ty si myslím, že... Jo, tady, jo, má infernála, ano. ...if I zabiješ. Aha, takže Manorot má taky infernála. To zabiju. Paladiny neumlátík s tým jejich legenem. A armorem. To armor je docela dobrý, no. Bylo vtipný, kdybych... Jo, dva prsteny jsem dostal. A jsem dostal ti plus 13 armoru! Dostal taky prsteny na armor, no. Ten pan prstenu doslova. Pencil bude mít takových životů. The armor speech. Upgrade complete. Vidím takhle. Komužu. Jo, teď mám tolik armoru. To je fucking insane. Jo, to teda udělám jednoho. Dám ještě tohle 100 pro jistotu. Na flank. Vyhodím tadyhle trošku střelecký podpory. No, to bude fungovat tak, jak chci. Ještě Arthase udělám, ještě udělám toho posledního na aury a budu nesebitelný. Ještě to lifesteal aura by se hodila, no. A unholy aura. Pak kupce dělá nové sochy a bude to super. A těch kol už taky moc nebude, no. Oni ho neflanknuli ani moji flankové, oni ho flanknuli ty, co šli ze předu. Wow. Oni ho totiž oběhli mi páně pečů zezadu. Jo no. Vypadá, že bych tohle kolo mohl vyhrát možná. Možná. Ty jsem prostě nezabitavný ty moje jednotky na blízko. Jo, to je tak na hovno. Tím healem ještě. Na hovno je, že stejně by se spawnul infernál a mě ne, no. Samozřejmě. On už tam je? Jak to tak dává ten rok? Ještě se tam spawne ten infernál potom. On tam tak má. Tak říkám, že se mi nespawnul. Já tam nechci na toho orka pevný, to budete mi někdo pomoct. První kolo, co jsem vyhrál, už tam jdou, neboj. Ty ho zabal z jedné strany. Ne, musím spawnout, protože ten infernál se spawnuje, takže musí zabít tu jednotku, na které ten infernál. Ale co tam má takový damage? Oni tyho raidři z nějakého udělají. Já jsem ti nezabil tu jednotku, na které ten infernál, že jo? Zapodívej. Má 200 damage, že to se jednotka je postižená tím infernálem a ona neumřela.
A ty jsi mě zabil, že jo? Damage, protože u mě 200 damage mají jenom ty hrdinové víceméně. A ta urení. A jdu si pohrát s Chenlou. To ten Friday se mi vůbec nelíbí. On mi všechno ospál. Já jde mi připadá, že strašně vstřílí úplně do všeho, co vidí. No, ten Friday je celkem dobrý, no. Aha, ten Kodobis taky není vůbec špatný, ten damage je dost vysoký. A to je dost životu. Jo, je no. A hlavně dává ty bubny, který by měl zvuk. A on mi ukrad Taurena. To stýl, no. Ale já ho furt vidím jako svýho. To je na tomto divný. Benčíčka teda udělám. Tohle jsem chtěl udělat. Žádný kladení mých armovaných jednotek. Jo, kradení. To nepodpůjde. Bude. Do kradení. Jestli to vyjde, bude sranda. Jestli ne, nebude sranda. Ale co mám krednout teďka, no? To je otázka. Tam by mělo být poslední kolo, ne? Jo. Třeba takhle to upgradenu. Ne, není ještě poslední. Gargoyle ještě udělám. Je poslední a pak je bonus a pak, je, a pak se dáš podívat. Pak je ten final, jo. Ježiš, Saronix. Ježišmarja, má to Friday teďka. On má strašně moc rančedů. Úplně minimum miliček, ale hrozně moc rančedů a pufferů. Získám tady aspoň něco. Jak to, že jsi ukradl toho banči, teď mě to nechci ukrát, když oni nemají nakradení. Jenom ta velká menší má. Ty vady černo, co to bereš? Počkej, jak? Aby tě na nic neukradla. To co to je za sračku? Proč mi nic neukradla teda? Dožila a ten pozes nepoužila ani jednou. Ty můžeš nějak aktivovat to abilitu ruši nebo? Proti komu se byl? Tak to musíš být hodně lucky, že Finima? To jako celkem hodně lucky. No tak ano, a takový Orc Warchief není high value. Ale myslím, okay. Já si myslím, že ten, že ty Orcové mají spell immunity, mám ten pot. Nemají. Myslím, že ten Warchief má jenom spell. Proti debuffům, ale ne spell immunity. Tak to myslím, že funguje jako debuff. No, to není debuff, to je když šukra nejde. Myslím, že to takhle funguje, Miko. Ne. Myslíš, že posednutí mesta není debuff, jo? Není, to je šťukra na jednotku, to nedebuffne to jednotku. Debuffne to hráče. Debuff je třeba krz, ale... Ne, neznamená, že nemůže ukrát jednotku, ne? Je to zajímavá bitva, my se tak nějak všichni se šlešli. Sorry, že jsem čenu, nic neposlouchal. A zatím já jsem zatím úplně v pohodě. Jako Chenila tady byl hodně lucky, že mi ukradl na Manorota a zrovna, že se jí chtělo teda. Je hrozně moc Archmageů a Paladinů. Magie proti luku a šípu, kurvený Paladin. Oni jsou strašně vodehodně s tím healem. Pak ještě ty moji Archmageové jsou taky strašně vodehodný. Ty máš Dark Rangera. Jsem si říkal, co to tam křísí ty nemrtví. Jo no, a ne, taky nevím, kdo říkal, že Andy broken. To je za sračka. To je úplný hovno. OK, menší nemíš range attacku. Pěkně. Ještě bonus, ne? No. Bonus. A tady dám obsidian statue, tady se to ještě vyplatí. Jestli to vyplatí. Už.
čili už to je jako užitečný, no. To být užitečné. Snad to bude fungovat aspoň jednou. Vize gulů. Ať si mají nekromanceři z čeho samonovat. Prostě přespamuješ tím gulama. Jo, aby tam nekromanceři nasamonovali. To můžou. Proti komodu. Jo, tadyhle, tohle vlastně. Magnataurus. Aspoň něco, co porazím. No pojďte, zabijte ho rychle. Zostaň se tam vy, Alchmajdžové. Hrozně lagy. Mezi měl vylet dokonce nějaký summon. Mimo jde třeba permastun. Skoda, že nemám neurobiány, ty by se asi hodili na ten stun. Jako vám jako musíte udělat pár neurobiánů, co tady lidi. Oproti lidem je dobrý. Bian? Hele, no. Gryphon? Protiletecká víceméně. Jakože on musel dát na zem, jo? Ano, když on musel dát na zem, bez těch Gryphonů a Gryphon ho to tady vygumuje. Asi jo, no. Počka ten fight bonus. What the fuck? OK. Já jsem rád, že mám co mám. Já bych příště na domáky radši nezval. Jo no, jako vždycky dopadá. Pravděže sveš, aby jsi zjistil, jak to hrajou. Mika, jestli udíš jméno Friday, vykopáváme. Jo, já právě, že musíme se naučit, jak to hraje, aby jsme byli tak dobrý. To je největší bonus, to jsem kdy viděl. Jo. OK, takže do nějakého pátého kola nehrát a pak... Jo no. Chovat půlku hry a potom postavit. Čau Andrej Kohlásky, zdravím. OK, já jsem rád za svý 3000. Vítej. Aha, takže myslím, že strategie je ne v Tauleny, ale ty Orgvar Chiefy. Jo. Orgvar Chiefové jsou broken. Jo, vůbec se vyrábí z těch. Těch lajdů. Jo, z lajdů. Raidera nemám ani jedno. Bohužel no, jakoby jsem moc nejedl bonus. Jako nevím. Ta sranda mohla být i zkusit jít jenom čistě Black, Blade Master of Blackrock. Nevětší za Sauron, Sauron, no. Ne, Friday. Ale po něm. Ještě jsem jednou zabil na štěstí. A ten ještě druhý on doma k něm možná ještě máš. Jo, to mě dožene ještě ten druhý. A tak jo, dožene, no. Nejspíš. Tenhle tě taky předehnal. A i když jako... Kochen mě ještě předehnal. A Chynila. Taky tě. A tam takhle bojuje. Ještě bojuje. On to furt stunuje tyma. No ano, on nerobí ani no, ten nerobí ani by se hodili. Ale ten nám domák mě už nepředežena. Předehnal. O 20. Furt tě předehnal. Počkat. A ještě možná zabije jednoho, když budem kliku. Nemá kliku. Každopádně budeme sázet jenom na to, kdo bude druhej. Je nám to jasný. Jako ten Friday, to jsem ještě zároveň, co tam udělá za to dřevo za jednotky. Jo no. Ale všechno to půjde do nějaký, nevím, pravděpodobně do síra. Protože ten... Ale síře nejsou moc, o. Jako síře jsou sice dobrý, ale je to spíš takový... Hele, vem si 30 sír, nebo 10 sírů, který všichni samonou vlky a dají ti chain landing na jednou. No. Chain landing, no. Já jako poslední dva golemy, je to jasný, že jo. Dva golemy, ti golemové jsou moc broken. Ještě apne na trola. Golemové jsou moc broken, abych nepostavil. Co ten to udělal, já jsem omylem prodal do prdele, kurva. Omylem jsem prodal jednotku. To překlikl úplně. No. Orb of Shadow. To jde? Prdele. No, později, Smyka. Dva golemy, dobrý. No, uvidíme. Co tam máme? Co tečka?
trošku pochybnu, že mi to vyjde. Ale to, co čekám, že on bude mít, budou 4 oversíře a 2 budou trolové. Já nechci jít proti němu, prosím. Ale jo, poneš. Proti němu. Půjdeš proti němu. On z toho bonusu dostal víc dřeva, než jsem já měl celkově. To asi i všichni než měli celkově. Hlavně já teda, ale to neřešíme. To, jako, ty třetí, jako ty 3000 se zachoví trochu melky. Já prostě nemám na to, abych postavil na době, ne. Ale říkám, u mě vidí, že je to první hra. I když to ta testiko taky, ale to nikdo nevidí. Já prostě nemám na to, aby postavil na době, ne. Kdyby mě to trošku peněz. Víš co, já jsem to začal blbě nejspíš tím, že jsem začal stavět grunty. A hele, já mám stejný wind writing. I skole jako, skoro dokonce větší. Než on. Já jsem prodal všechny itemy, je to modrý? Je modrý prodat všechny itemy? Jsem musel kvůli tomu, abych měl na jednotky. Existuje mapa, kde jsou nerobiáni jako hratelná rasa? Jako jestli myslíš normálku? Ve Warcraftu tak určitě jo. Ale neznám. A hratelná rasa nerobiáni, tak to máš hodně her, že jo? Ale jestli myslíš jako normální šarvátku, tak nevím. Neznám takovou mapu, ale určitě existuje. Já jsem zahodil jeden item. Jsem prodal všechny itemy, abych měl na nerubiány. No, radši prodal úplně všechno. To bude šikana. A co to je za taktiku? On nemá žádný flank? Upřímnou jsou stres. Proč já? A tam 2 tovali a 2 katapulty. Proč jsou ty lightři tak silní? Nevím no. Všechny efekty, co existují. Máš golem jenom Raidry a má Raidry a má Ranjetka jenom, že jo, v podstatě. Ale to hodíš i na Tauleny a taky jsou stejně efektivní. Že Raidry mají větší attack speed. Nezabil jsem niko. To je působil. Hele, u něj ne. Jako já myslím, že bych udělal, jak je to slovo? Že moje výsledky by byly 300krát lepší, kdybych šel proti komukoliv jinýmu. Se jo, no. 300krát 0 je 0. Jo. Jsem skrmiš, ale je to možný, ale neznám, já to moc takový mapy nehraju, takže nevím. Ale je to určitě možný, že jsou. Má na 10 raidrech 30 různých buffů. Třeba ta, že jo, ta mapa na High Workshopu, jak máš tu mapu nějak, nevím jak se jmenuje, taková velká mapa, že tam máš strašně moc různých ras s custom. V klasickém skrmiši, tak máš hodně moc custom ras a to myslím, tam možná jsou nedobíjání, ale nejsem si jistý. A je to možný, že tam jsou. To asi vyhraje ta si... Heistos. No to vyhraje Stios. A ty katapulty. On nemá žádnou hru v záznamu. Nějak ustřílel s palmem, on tam měl já jsem dělat aspoň jeden mortal. Proti komu budu já? A co jsi ty koupil za dřevo? Zlato? Hodine. Tak pojď, Miko. Oh shit. Ej chyč. Bože, moji golemové se budou činit a zabijou všechny. Já vítám, má. Koho má? Má chyméli. Jo, má no. Vítám, má. A ti se také nějak stakují? Nebo jak to s nima funguje? Taky se stakují. Jo. Pojď kolem a zabije všechny ručišnice. Battle kolem to je, ne? Nice. Jo, battle kolem všechno plošní, jo, má plošňák, že jo. Ty jsi mě úplně zdrtil počtem. Já měl jenom kvalitní jednotky, ale žádný počet. Jo, no. Zabil tu chimeru vůbec nějak. Oskala, to nemá. Komu nedobány mám, že, ale... Jo, nějak... jo, spoutali ho už, spoutali ho. Jo, spoutali je. Nerobí ani, ještě že jsem mi postavil. Takže spouta, že je debuff immunity, takže by... Ještě, že ti... Počkej, ale jsou ability a spely. To se ve Warcraftech taky rozeznávalo od sebe. Jasné. Archimond byl imunní vůči všem kouzlům. WTF? Ale dal se na něj použít ten...
Zase použít Finger of Death, který byl brán jako skill. Za taktiku, oni nelítají, oni do nich můžou milíčka. Zajímavá taktika, a moc se nevyšlo. To byla hodně špatná taktika. Ani do nich můžou milíčka. Bys měl někdy vykašlat na Nerubiany a zkusit tu strategii? Teď ty stavíš Nerubiany doslova. Nebo jakou strategii? Teďka stavíš Nerubiany, ne? No to bude rychlý. Asi jo, no. Jsem koukal na IT, jak jsi hrál za Worgeny, to bylo pěkné. Jo, myslíš Survival Chaos, jo? Jo, jo. Worgeny se dobrý. Mě osobně nelíbil. Já v organizmu jsem dobrý. Líbí je celkem. A on mu zabil ty milička. Zabil. A má tam vlky ještě. Ty vlci to řekl sami. To zvládne ho. Jo, to asi zabije no. On tam má strašně moc těch jednotek. Taky si ber kolik měl dřeva. Kdyby to jako se byl mu dál. Aspoň ty rajdry předu, to je aspoň úspěch. To je Under Behavior. No, já mám Kaltuzara, ty, on má Kaltuzara. Taky se nepostavil. Ještě radši do dvou battle golemů. Je přijel hrozně broken. Když se správně nastakují. Tak moc tady toho lítá před mrazovkou. A na Underby se staknul podle mě dobře. To zabije celkem dost. Nemá takový. A já mám dva, ale. Chyba to golem nahoře nějak umíla. No, umírá, no, dostal stuny. A ten dole. Ten už umřel, aha. Toto ten Chenwolf je docela velký. Proč je ten Chenwolf nastakoval a ten můj ne, já to nechápu. Protože RNG. Asi jo, no. RNG si... Ale spolu se nezvětšuje na těch kostlivcích vyvolaných. RNG, můj golem se rozhodl chtýbnout a ten chvíl se rozhodl neumřít, no. Bohužel. Lepší RNG prostě, no. Lepší RNG prostě, no. Moje golemové jsou prostě kokotí a jeho prostě lepší. Nemyslím, že ten golem dokáže zachránit celou hru. Kenovi. Ty jsi ukradl někoho, kdo má magic immunity, jo? Aha. Jako tady by byla jediná šance, že by ten golem se nějakým záhadným způsobem dostal k těm lanžetkům. A nebo že by mu ukradli na buff paní jednotky. By nepomohlo. To tady fakt ten golem je jediná naděje, že se prostě proplíží k těm lanžetkům. A teď neukradl, když doslova on byl měl můj healthbar, tak těžko jsem ho ukradl. A i kdyby, tak prostě to už jako není možný, že ty mi kradeš jednotky a já ti nemůžu ukrást nic z toho mojí banší. To je po něm. Prostě nedává smysl absolutně. To bylo hnusný. Jo. Tímhle chlapem už nehraje. Jako ty AI doby musím vyzkoušet někdy. Takže příští hru to budeme všichni ty a budeme každý zkoušet jednu jednotku. Všichni orky? A všichni budeme mít jen jednu jednotku, kdy